Už se na to začínám zvykat. Na tu hudbu doufám, že tu hra bude potom venku. A náš... To prčec! Náš primáček tam je. Ale kdy? Tam bude třeba náš Spikeyňo. Uvidíme, jestli tam někdy objeví, nicméně dámy a pánové, jsme ve hře. A teď se vrhneme na nový postavy, protože ty jsem vám minule slíbil a já své sliby plním. Tak, sakryš. OK, dámy a pánové, máme 40 těch orbů a já chci zkusit tohle, protože já absolutně nevím, co to je. Nevím ani v jaké hře, jestli je to v Clashku, Clash Royale nebo Clash of Clans. To mi dejte vědět, tak vědět, vy nicméně nemím vzít, vyčka je tady. Summon Skeleton Allies repeatedly. Kámo, ona bude spawnovat skeletony, mi chceš říct, jo. OK, dobře. A pak, aby jsme tady měli konečně nějakýho zástupce Boom Beach, tak si myslím, že bychom měli vzít tady jednoho z těch dvou, tak zkusíme vzít třeba tady toho medika, který by měl být jako rare taky. OK, heals the squad continuously, takže když budeme mít málo životu, tak nás bude healovat. OK, takže máme dva nový, zase jsem chtěl říct brawlery, ale prostě dvě nový postavy a už nám tady běhají. Tady se nám to, tady jak se nám to zaplňuje, kámo, jestli ta hra někdy bude venku a budu třeba to město mít celý takhle a že budu třeba běhat i jinde, to by bylo hustý. Nicméně, kouknu ještě rychle na questy a jdem do hry. Tak, ty kráso tam je. Těch velkých golemů, možná se to bude zvyšovat ještě, OK, vezmeme si Colta, rychle to tady zničíme, ten má dobrý damage, pojď, tady tu čestu a snad potom hnedka budeme mít 3 goldy, ano, ne, ty krásou, mi to nedalo goldy, rychle, dobrý, tak, tady potřebujeme dalšího, už bude někdo novej, ne, nebude, ale bez, ježiš, to jsem si měl vzít toho, já, v té rychlosti, tady, je to o rychlosti, taktika, už jsem tady našel prostě, že je to o rychlém přemýšlení, tady jsme zničili ten most, což je dobře, možná taky taktika dobrá, že se k vám nedostane ten ostatní, teďka jsme si mohli vzít do medika, nebo nebyla tam náhodou i ta vička, já jsem jí miskliknul teďka. OK, tady to zničíme taky, takže se k nám nedostanou. Možná nemáme teďka útěk, ale aspoň budeme farmit tady tuhle stranu v klidu a nepůjdou na nás z boku a budeme vědět, že jediná část, kde můžou přijít, je tam. A teďka už ten medic se začíná healovat. OK, rychle to tady pobereme. Ještě nemáme 10, sakryž, máme jenom 9. OK, tak tady musíme rychle sundat ten dynamite, tam krásně dává damage oběma. Super. Tak, vezmeme tady typkovi. Oh, rychle El Prima, protože budeme fightit. On už to měl nabít, ale dobrý. Odrazili jsme útok, dáme speed. Pak, to by nám hrozně pomohlo, kdyby jsme tady zničili hnedka někoho na začátku. Ale tohle není dobrý. Tohle není. On tam fightil toho golema naštěstí. Kámo, teď jsme dostávali docela pod tlamě. Ajajaj, dobrý. Tak musíme rychle se do toho vrátit. Tady je ten typek, to je on, ne? Čekaj, jo, tady. Rychle to pobrat a zdrhej. Oh, dobrý, oni spolu začali fightit a zrovna tady doběhl ten, který dává hodně těch coinů, tak to je super, jdeme semka. Tak, stále nemáme vičku, dobrý, vezmeme si Colta a spomeneme mít damage na dálku, než se k nám dostanou, tak prostě dáme velký damage. Tady nedostaneme dostatečný počet coinů, sakryš. Oh, pěkně, primák, dobrý, odrazil ten prvotní útok, zkusíme zaběhnout semka, tady vypadá, že nikdo momentálně není a jsou tady i nějaký chesty, což by se nám hodilo. Dáme medika druhýho, budeme se, ty krása, tam někdo proběhl, budeme se víckrát healovat, ajaj, už jsem myslel, že jdou po mně, ale naštěstí zatím ne, ještě tady máme chvilku šanci něco pofarmit, než nás tady dožene zóna, zatím na tom nejsme moc dobře, zbývá ještě hodně týmu, oj, takhle utočit ze zadu, yes, takhle to nahitovat vždycky, primem, jak tam naskočil, anebo těma koutama, počkej, tenhle už jde po mně, ne, dobrý, vrátil se. Ty kraso, tak tenhle je silný, prase. Ten tam má mega moc toho. Dáme freeze tady. Freeze, hej, on neuje moc, a ti kultivu moc utočit, ne, tady byl ještě skeleton. Kam, ale dobře jsme toho využili, pojď, krása. Počkej, tak teďka už má zničený, hej, ten. Tak tím slowem jsme to, wow, tady je coinu. Kámo, let's go, otočka, čik, ne, já jsem mohl tu víčku vzít, kámo, Destro, ty se štrotl. Proč jsem vzal teďka speed? Rychle, kolik máme? Vedem. Ej, my jsme toho zničili, toho týpka. Ten slow jsme využili úplně nejlíp, jak jsme mohli. Počkej, on mě předběhl. Ne, on to tady někde sebral. Rychle, musíme fightit tady tohodle. Dělej, sunej ho. Ne. Ty kráso, on tam sebral ten střed, kámo, a tím nás porazil. Ale jsme druzí. A ještě naštěstí nejsme mrtví, jo? Tomu se dostatečně vyhýbám na to, aby jsme nebyli tuzí. OK. Tak, splnili jsme tady za Colta. Finish top 5 in solo mode, to jsme měli zvládat a chesty budeme otvírat. A tady ještě máme vylepšení, veliký vylepšení. Takže bychom to rovnou dali na toho Dynamika, kámo, a rovnou dáme na trojku, to bude dobrý.
Ještě Vičku můžeme rovnou vylepšit. I jsme dostali emote, OK, tady jsme ho dostali snad i dřív, než to reálně jde, takže stejně nahodíme Dynamika, nahodíme si tady Vičku a jdeme na to. Teďka tu Vičku musím sebrat. Předtím jsem ji nesebral v tom strese, jak jsme to rychle museli taktiku vymýšlet, ale teďka ji vezmeme. A nemáme Vičku na start, ale nebojte, myslím na to, rovnou si dáme i třeba emote Vičky. Jej, nice. Musím to využívat, když už je mám sakryž, ne přece. Nicméně bereme tady plno skeletonů, ještě tady máme takhle tři, ale takhle můžu krásně vždycky odběhnout, aby mi nedali hity. To je nice, to je to, co potřebuji. A krásně on hitoval tím jedním útokem do jednoho, jak chcípl, tak do toho dalšího. OK, vezmeme goblina, ať máme víc těch coinů hnedka na začátek. Tady dokonce vidím, že se tady spavnul Rage, tak to vezmeme. Pojď, Vička, yes! Ona je taková epická a přišla mi, jak kdybych ji měl ještě zavřenou. Dívejte se na to, jak jsme tady spavnuli ty skeletony. Kámo, nice, takže to bude vlastně taková naše horda vepředu, když to spavne ještě. Ona je spavnuje ještě víc. Kámo, kolik těch skeletonů můžu mít? To bude hustý. OK, pojďme, tady takhle, máme další Vičku, lol, teďka pojedem Vička mod, kámo. Jsem si zvědavý, kolik těch skeletonů budeme moc mít, oni sice asi nejsou tak silní, ale určitě to dělá krásně jako vepředu tu tanky část. Teďka už tam někteří skeletoni šli i po těch dalších, co tam jsou, to jsme mohli třeba zvládnout, pojďme. Jestli s nich třeba, počkej, teďka to tady mysnu, tak a útočíme, tady pozor, ať nedostaneme ten hit. A ti skeletoni krásně tam dělají tu naší tanky část, jak jsem říkal, úplně super. Kámo, dobrý zatím, dobrý. Teďka to pobrat, tam jsme měli i ty gemy z něho, coiny z toho budou. Nice. Tak to je super, to nám dalo krásný začátek, musím říct. Vezmeme si Barbariana, ať máme někoho vepředu. Tady zničíme ještě tu čestu, skeletoní běžový semka, takže tady asi někdo bude. Yes. Pojďme tady, ne, kam jdete? Sakry, že oni útočí jinam, než bych chtěl jít, to není dobrý. Se musím trošičku soustředit spíš na ně, ale tohle bychom měli sundat, nice, další coiny, super. Oni budou ničit a vlastně pobírat další coiny, které potřebujeme. Vezmeme si další damage na dálku, ať tam máme double colty vzadu. Hele, tady je týpek, pojďme ho raš, ne. Lol, já jsem měl spíš ho durašnout, ono to zrovna zničilo ten most, tak to se mi úplně nepovedlo. Hele, ježišmarja, tady mám těch skeletonů. Pojď, jdeme. Kam jdeme teďka, hoši? Kam jdeme teďka? Rozhodujete. Počkej, vy jste se rozhodli nakonec jinam. Jo, tak tady, pojď. Rage, speed s ragem, kámo. Damage jak hovado máme teďka. Tak to jsme úplně vyčistili. OK, vezmeme dalšího goblina. Tak tam máme nějakého asasina vepředu. Teďka ti malinci ničí tady. Ono je to jako docela spíš štít než damage. Spíš štít, jo. Zase oni nemají takový damage, ale ten štít to dělá krásný. A teďka už jsme se dostali do fáze, kdy nás čestna stojí 200, takže potřebujeme někoho sundat. Protože už máme hodně velkou skvadu. Teďka se tady někde vyfajtil, hele, tam nahoře vidím jednoho. Vezmeme tady toho velkého goblina. Najsi nabereme slow a šel bych ho rašnout. Kámo, pojď, tak, tady ještě, on semka musí přijít, my ho tady máme v pasti. My tady reálně máme v pasti. Tak, naši skeletonici, dáme mu slow, speed k němu, pojď, to se možná využil hůř, než jsem mohl, ale krásně nám to. Yes, kámo, ještě free chesta. A on zničil nám někoho? Nevím teďka. El Prima si vezmeme, toho tam ještě nemáme. Dobrý, tady skeletonici ničej tohodle, ale bylo by dobrý, kdyby naše vičky naspavnovaly další. 500 na stojí chesta. Teďka tady můžeme pobrat krásně střed. Teďka nemám žádný rage ani slow. Borec tady zdrhá. Pojď, dávej jim, pojď, nádhra, pozor, tam je další, musíme to trošku stáhnout. A momentálně vedu na gemy, takže já, když to tady save, jdu krásně, si zajdu i na ten střed, tak nejspíš možná dám i rekord v pozbíraných gemech za hru 68, ne, 69, chtěl jsem říct Jarda Jager, ale teď to vyšlo na něco jiného. OK, nice. Krásně se nám to načítá, questíky máme další hotový, takže dostaneme další coiny. A ještě něco? Ne, až potom si dostaneme k těm gemům a za chvilku je Desert World, kámo! OK, začneme tentokrát s Barbarianem. Tak, rychle tady přeběhneme k čestě, vezmeme si dalšího El Prima, ať to tady zvládneme udamageovat. Zničili mi kolta, kámo, tohle není dobrý. On tady málo životu a už tady je někdo pode mnou. Ty krásno, mě teďka z čestí stojí 999, já jsem si tady udělal úplně mega skvadu, totálně jsem to tady drtil. A El Primáku tam mám vepředu, ale chtělo by to ještě teda někoho sundat a zkusit ještě, aha, to už asi nestihneme, protože už tady se spustili ty gemy na středu a tam někoho vidím nahoře. Pojď, tady, oni jsou nahitovaní, rage, pojď, dělej, sundej je! Ty kraso, jeden primo proti jednomu primovi jsme se tady vymlátili, rychle dej mu,
Dej mu! Už nemá tolik životů! Počkej, tady bych mohl vzít vlastně tu čestu. O, Barbarian, pojď, sunej ho! Pojď, yes! Yes, speed! Ne, on zase někoho sebral! Má kolta, kámo, na damage. Ty krásu, tak snad tady vyhantím, ne? Ne, neutočte po něm, ale yes, konečně! Ty krásu, ty jsi tady spavnul ten obrovský golem, kámo. Oh, musíme rychle sem tady nabrat dalšího, aby jsme se dostali z toho souboje, který jsme tam vedli. Tak, tady po dalším a jedem. Zapnu si tady heal, protože tohle chci vyfajtit, ať z toho máme dostatečný počet čeho. Nebudu teďka dodžovat, ale prostě to rašnu. Potřebujeme ty goldy a gemy, protože za chvíli se tady do nás spustí ostatní. Tak, nabereme tady. Ajajaj, musíme goblina asi, protože tam to nebylo moc výhodný na souboj jinak. Dostali jsme tady ještě healy, OK. Ale ještě další čestku by to chtělo. Tak co, dáme fight? Jo, on byl vrcněl nabito a teďka tady ještě spavnou dalšího kolta. No, radši si zapnu healy, ať mi nezdechne nikdo z mojí skupiny. Nice, takže jsme to udrželi, tady máme klíč, takže rovnou další bednu. Dobře, vezmeme si to kuře, ať máme nějaký nový speedy. Ty kráso, to je docela nebezpečný. AlphaGo! AlphaGo, no Alfa to ještě není, je to beta, kámo, někdo se tak pojmenoval na schvál. Pojď, je krásně, ten El Primo teďka zautočil. Musím další speed, protože tady utíká tou slepicí. Spavnul si tady dalšího. Toho máme, yes. Kam my to drtíme? Nádhera, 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 pojď. Vezmeme tady dalšího, vezmeme si medika, to by se nám mohlo hodit, yes. Krásně nás to takhle bude healovat v průběhu, tady jsme spustili gemy, kámo. Pome. Ještě bychom mohli nějaký další gemy někde nabrat. Ale spíš ne, no, spíš ne. Už to tam hlídají všichni. Pojď tady, rage. Ne, už jsme to nestihli brát další, ale dostali jsme se do top 3, nebo do top 5 vlastně, a ten quest bychom měli mít splněný, protože jsem teďka dal vlastně 3 hry, co jsem tady dal. Tak, krása, quest splněný. No a zbývá nám nějakých 100 na Desert World. Kámo, a ten dáme v příštím díle, OK? Hnedka v příštím díle zkusíme Desert World a uvidíme, co nás tam čeká. Dámy a pánové, pro dnešní video to bude všechno, pokud se vám líbilo, like, určitě si zaklikněte i odběr, pokud ještě nemáte, ať můžete koukat na další videa na kanále, moc budu rád, když ho dáte, ať zvládneme dát 300 000 odběratelů a uvidíme se příště. Mějte se hezky a čau čau.